Od roku 2007 mapuje tým odborníků lidové stavby na jihovýchodní Moravě. Výsledkem jejich snahy jsou 4 publikace, které každoročně vydává Slovácké muzeum, a teď taky putovní výstava s názvem Lidové stavby známé neznámé. Premiéru zažila ve Vlčnově v galerii na Měšťance. Tady tyto hodnotné památky vesnického charakteru, čili lidového stavitelství, před očima mizí. Takže my jsme si kladli za úkol je smapovat, zdokumentovat, některé zakreslit a uchovat je vlastně tak i pro další generace. Některé lidové stavby jsou památkově chráněné. Na mnohé další, které můžou být stejně cenné, se ale žádná ochrana a tím pádem ani stavební omezení nevztahuje. Cílem práce specialistů ze Slováckého muzea, Státního památkového ústavu, Krajského úřadu a Muzea jihovýchodní Moravy bylo upozornit na jejich význam majitele nebo případné stavitele, kteří by je chtěli rekonstruovat. Je vždycky radost, když někdo zavolá nebo přímo se dostaví k nám a říká, že majitel toho objektu, který viděl v té naší publikaci, a že se ji bude snažit obnovit, opravit a jak má dál postupovat. Takže určité plody to nese, i když samozřejmě všechny ty památky asi zachránit nelze. Vlčnov nabídl během víkendu taky 9. košt oblíbených vdolečků a den otevřených památek s možností prohlídky některých staveb. Vše bylo zároveň součástí roku lidové architektury Čech, Moravy a Slezska. Ten vyhlásil Státní památkový ústav právě letos. Připojila se k němu většina krajů České republiky, mezi zvlášť aktivní regiony patří právě Zlínsko. Příležitosti takovou hezkou tomu bylo 200. výročí narození jistého Jakuba Bursy, což byl zejména v jižních Čechách vynikající lidový stavitel. Lidem bude asi něco říkat třeba selské baroko. Těch lidových staveb je fantastické množství v celé zemi a je to strašně různorodé, bohaté a tak dále. A já jsem s hrůzou zjistil, že lidé ani moc o tom nevědí. Výstava poputuje z Vlčnova do Kroměříže, kde se uskuteční konference u příležitosti 10 let od zápisu historického centra města na listinu UNESCO a odsud do Prahy. Pak bude k dispozici dalším zájemcům. My samozřejmě bychom chtěli každý rok pořádat Dny lidové architektury právě okolo toho výročí Jakuba Bursy 21. července, čili mělo by to žít a myslím si, že lidé si začnou i díky těmto výstavám a tak dále víc všímat lidové architektury. V rámci roku lidové architektury vznikne taky průvodce po vzácných stavbách na moravských vesnicích. Tato publikace by měla být k dispozici na informačních centrech.